natáčíš. Natáčím. Hej, pojďte někdo, hoci. Dělej, pojďte jacket. Hoci, pojď ještě jednou. Hoci, na internet. Jo, Dám to na YouTubeko. Pojď, já to pak zkrátím. Jacket se zde ho přístěkal. Tady Dan. A počkej tady holci. Já z toho startu. Počkej, já jsem 2, 1, teď. to ukratání. Pojď to. Tak to máme konec, já přístěkal. To jsou. Jdeme ještě jednou. Hoci, pojď, ještě repete. Boris jde. Boris, Dělej Boris. Dělej, neser. Já to dám na YouTubeko. Počkej holci. Teda až to vstát. Počkej, on jde vstát, dám to dám na YouTubeko. Tak to dám na YouTubeko. Ty vole, hele, na horu. Čup ty na to. Ty vole, tak požel. Jak tam mohu? Ne, se stát. Pane bože. Kdo počáral tu zeď? Kdo počáral tu zeď? To je Daniela jako Daniela. Dělej, ještě jedno jacket. Dělej, dělej. Dělej, ještě počkej, nahrávám. Nahrávám. Dělej šveco. Dělej jedno jacket. Hej, tak to bude doma maze. Mama vypere. Máma mě rozbije, nevypere. Mama vypere, rozbije. Máma mě rozbije, nevypere, vole. Ale košík, já ukradnu košík. Pojďte, braň košík. Na to říkal, hej, že se o Aleše snaží, že se Aleš o ní snažil, ale nevím. Od cyklahové, kde byl? No koho? Zuzku, Lucku. Jakou Lucku? Já mám na to. Ne na to. Dám na to. Dělej, chovejte ho. Dělejte Peťu, dělejte to všechno. Já nevím, jen na to ví, vole, jak ní valil, nebo já nevím. On jí chtěl odvízt domů, aby něco bylo. A ona prostě šla domů a nevzala ho. Tak to je. No, pak jsem si skočil venku. Ty, Abys byl tady nebo? 1, tady potom. teď. My jsme přijeli víc, 4 ráno. Prostě říkáme, tak jen než to točí, tak dáme Hej, stopku, hej, pošleš mi to. Dáme do YouTubeka. Velikonoce krásný.